No, Bikuto. Ahoj. Tak rád zapnu hru. 90. Tepováte frekvence 91 už takhle netka na začátku, ok? Dobrá, zapínej. Já tady ještě zkontroluji, že všechny alerty běží, což jsem nevypínal, takže jako... Ahoj Barčo, přišel ses na... Čau. Já tě akorát nechám slyšet, Epiku. Tak, musíš slyšet. Přišla se nás podívat Barča po dlouhý době. Náš věrný fotograf se vrátil do práce. Ahoj Terko. Náš věrný fotograf. Koukám, že trvá nějak dlouho, než se přepne hra. Už dobrý. Jak brzo budeme sousedí, se stěhuješ do Hořic nebo co? Takže to chybím tam už jenom já, co? No jasně, já akorát slyším trochu hudbu. Tak já se k tebě nastěhuju k tvojí snobence a budu se přijímat u vás. Jo, a kam se jako vejdem? Nevím, nevadí, prostě půjdeme jako někoho spolu na postel. To víš jo. Čevče a Merline, vítej. To jak to jde? To jak jdou streamy a takovýhle věci? Já si takrát upravím všechnu scénu. Tak, všechno v pohodě. Jsi zapojil na důležitou otázku. No jasně. Já to rovnu založím, no. To mě dala nějaká youtuberka follow, na mě tady půjčku ne. A ona mi neviděla, že jako taky to streamuju. Jo. Na tý fotce jsem cute, že jo? Přiznej se, že ty s ní obdupnul. No jasně. Když jsi mi psal, že nemáš na zvuky, co ty se u tý holky něco tam dole houpe. Ale u mě to speciální výjimka. Máš ještě práci, Merline, jo? Tak jo, snad to bude vdíkat. Ty mi, Barčo, ještě vysvětli, jak jako se budeš sem stěhovat, jako... To tady budeš na kávičku furt, ne? Mě by spíš zajímalo, kdy jako, jestli jako přijde hrát s náma, jak budeš věrný fotograf teda. No to by mě taky zajímalo. Jinak dáme sásky, jestli mi dropne internet. Jo, že... Dáme to sásky. Dáme polol. Ok, no, tak jako můžem. Tak akorát bych tě pak litoval, ještě to zase spadne. Ale ještě nemůžu zabodej. To jsou takový jednoduchý, jenom ty hele, sásky. A už chyba, odpojeno, client timeout. No, právě. To tady vítá. Privátní tře. No, Barčo, máš vysvětlit jako proč budeš bydlet tady? Například. Nic si neřekla, nenapsala. Dema, ty bydlíš v paneláku nebo máš barák? To je rodinný barák tohle. Máš barák, kdyby to byl panelák, tak bych hledal byt tam někde u vás. Tak jako máš kousek, že jo, bytovky. To je daleko pro mě. Jenom dálka je pro mě i to, že musím jít tam na praxi ráno pěšky. Umírá mi noha. Jo takhle, našla jsi tady byt. Tak můžeš vzít ještě Epika, budete tam tři. A jo? To by šlo, že jo? Máme jeden denní úkol se začátečnickým vybavením jenom. To moc nesplníme. To jako znamená si dát tier 1, jo? Ne. Že vyhodíš všechny věci a ty, co ti tam zůstanou, to je začátečnické vybavení. Jo, takže dát všechny pryč.
A to, no a jakože to máš začátečnický vybavení. To bych asi nepřekousl. No, jo, já se od tekutiny nebojím. Jaký tekutiny? No, abych pak stíhal doplňovat tekutiny. Jo, já děkuji pítí, a tak jo. Já si myslím, že už jakoby tam myslí Liquid. Jo, ten jsem doplnil, Liquid jsem doplnil ještě předtím, než jsem zapínal stream. Byla... Hele, mám pro tebe epiku špatnou zprávu. U Rosie to nepůjde, protože už mají naplánovanou herní místnost. Takže už to asi nepůjde, no, se tam do věc patří. Nevadí, tak ta herní místnost bude můj pokoj. Tak, to se hodně vyslechneš od Honzy. Tak, jsi ready? Herní místnost bude patřit mě, sakra. Již by mi nevadilo, kdyby Barča investovala do mýho nového kompu, že jo? To by mi tak jako nevadilo, že jo? To. No tak komu by to vadilo upřímně? Myslím, že Barče. Myslím, že Barča by neměla radost, no. Ne, ona by podpořila začínajícího streamera. Víš co? No mě? No tak to ty budeš mě podporovat, až budu mít rank stream. Jako. No to, ještě na tom musím nahrapat něco. Merlin, tato možnost BDSM sklípek mě nenapadla, ale ano, každý hrad má vlastní mučírnu. To je jako mučírna, já jsem zložil, že to je něco jako na porno. To využiješ taky, to ne? Mě, že jsem to řekl jako upřímně, jako celkem to jako zajímalo, co to je. A máme karta, mě tady otevíral. Jo, tady, dvojka. Hele, upřímně, ještě s tím kebabem vedle, jak říká Barča, by to mohlo být zajímavý. Dal bych si kebab, ty vole, jako. Jako jo, no, ty jo. Stavil si mu čírnu, jo, v Merline, v Enshrouded. Já nevím, ta hra vypadá docela zajímavě, pro mě. Já bych postavil mu čírnu v Minecraftu. Terko, co by si zdala? Kebab nebo mučírnu? Já myslím, že ten kebab, to jo. No, nikdy nevíš. Ale jo, tak každé, takovýhle mučírny jsou potřeba. Hele, mám to. Nejspíš. A koho chceš mučit? Tu jo. Mhm. Vidíme. Že to asi bude, no. Ještě někde EMF-ko to zachytilo, ale jenom koncově. Má, máš mnou. Mně se hodně líbí, Merlené, to stavění, jako přijde mi fajn. A to by se líbí všechno, jako třeba zabíjení Pokémonu, ale. To není tak špatný, i když by to mohlo být lepší ve více lidech, no ale trochu mě tam štve to, že to je docela pomalá hra. O, teď hejpnu dveřma. Ukaž si ty cikorko. Give me otisk. Bo čím se hejpnul? Něčím asi, nechce hejbat. Tady těma dveřma. Počkej, já jenom vezmu tu kamerku a podívám se z orby. Nic, tady. Nevypadá to na orbíky. Za tebou teď pohnu. A kontu večko. Je furt hejbe. On je tak, ten duch je tak stupid, že jako prostě nic. Pak akorát zapni docka. No to posuneme. Aha, jíme pětka. Super. Jsi slatvej, ty vole. Já jsem tam na to nekoukal. Tak mám karty. No, Rosie běž na náměstí, jo, no tak kebab, nudle, všechno máš vedle sebe, že jo. Takže ne, úplná pohoda. A jako zase jako nechci vyhodit třeba několik jako litrů za jako kebaby denně.
To asi ne, no, to pak bys to ani nechtěl žrát, si myslím. Já vím, že kamarád někdy jakoby říkal, že prej mají u něj v městě docela dobrý kebaby. Jenomže tam jsme se bohužel to nezastavili. Tady je dobrý kebab, nebo byl dobrý kebab, teď už teda jako přímě se zhoršil. Jo, to já jsem měl úplně to samý. Já jsem si dával do kebabu bylinky a chili, ne? Mhm. A protože to bylo úplně mega ňamkatý a teď to úplně... Já tímto jsem zhejtil svůj kebab. Merlin, ten Enchanted na to, že to je Early Access, tak za mě to má hodně věcí, no. Bá to fajn, uvidíme, jak se s tím pohnou, co tam ještě přidají, ale už teďka tam je hodně věcí. Na tu kamerku dát tip, co? Mhm. Máme IMF 5, ten důl zatím asi tou solí neprošel, že, takže... Jo a Barčo, nejsem si jist, že ti budu moc pomoct. Protože tábory a tohleto. Já bych se na ní optimně vysral, když se vysral na naší práci fotografa. Ať mi tam kurva ne, kurva tam nechce, ale nastěhat, kápeš to? Furt tady šlape. Že to vrejt už tam nebude. Ne. Ale není to. Zkus. Jako 9 stupňů, jako jestli to tady není, jak počkej, tak dáme. Nedáme nic, protože jsem koukat. Musím sem dát knížku. To teplota vypadá podobně, no ale je tam o trochu níž. A furt tady hází. Ať vypadá pojistky, super, že ani to gin teda není. Neházej, než ti hodím s mámou. To je jeden z požák, furt říká tvoje máma joky, ty jo. Z toho třeba vyroste. Jednou, možná. Hele, tak já zkusím spirit box. Jo, tak já si dát někam ty dots, že jo, jenom já nevím, kam sakra mám dát. Tak jo, jsem na zeď. Kam jsem? Někam sem, no. Hele, doc. Takže to nemůže... Pyrbox to určitě nebude, protože to by nešla, protože já měl bych se pak vrejta. Mhm. Writing to nebude, ultrafiolí to můžou být a free jsem taky. No, hele, Barčo, o tom jsme se už bavili, že ti nikdo nenapsal, ale tak jako... Teoreticky... Čeká se na tebe furt? A ty nic? Ne. Teoreticky se máš prostě, že tohle přisrat, že jo, prostě. Ano, Merlina, to je pravda, no, že ten Gory je vidět jenom přes kameru. Ten duch už je bude rare, ale já jsem epická rarita. A rovno škrtnu, takže on je nebo Raiju. Včera jsme potkali toho, jak se jmenuje, Obake, který nám ukázal všech 6 prstů. Já jsem se to ani že nescreenshotnul. Smutný. Je to smutný se mnou. Tak, nemáme už žádný další úkoly. Jenom... Víte by mohla Barča prostě udělat? Jít hrát s náma. To by bylo jakože pokčem. Mhm. Na všech 5 končetinách nám asi neukázal otisky, no, ale... Třeba příště, jo. Jo, bylo to jenom na dveřích. Zkoušíš? Ne, neskouším. Mám zkusit? Jo. Jsem ti tam nechal, že já koukám na tebe skrz kameru. Jestli umřeš nebo ne. Jo, no. Tady ale jako víc to. Ale tak Barčo, když jdeš na noční, tak to ještě stíháš v pohodě. Nope. Mm-hmm. Tak jakoby u mě by se dalo říct, že já mám ranní a ona se stěžuje, že mám prostě noční. Crucifix.
Mhm. Tady jsou ty matchsticky. Ty už jsi čorkl dva, co? Jasně. Jsi zloděj. No ale když nemáme orby, tak je to docela jasný. Bude mu to být freezing nebo jako ultrafialový, že jo? Jenže ano, není ani to. Tak Goryo to nebude, když je vidět přes... bez kamery. Šmata. Můžeš jít kouknout. Event. Ale neměl jsem foťák. Já si přinesu ještě. No, tak je na... Tu je, na zemi. Nevypadá to na otisky. Když ten duch je posranej, tak si zatleskej. A tak do píči už s tebou. Duchu, sereš mě. Tak moc mě vysíráš, že mi je s tebe zle. Ale podle mě nás ten duch dřív jako zabije, než my jako zjistíme, co to je. Co? Nebo tady rozsvítil, no ukáž prstík. Žádný prstík, ne, takže utrfí, to se nebudou. Mám vzal ten spirit box. Spirit box je tady nahoře. Máme kusa ten, to skrz teč. Jo. No, občas to funguje tak, někdy tak. Jo, takže ty nám jedeš na kávu, barčopák. Jaj. To jsou ty kafo maniaci. Bacha. What? Já vůbec neviděl. Aha. Tak ty... No, no. Já jsem ti prdel. Hele, udělal jsem nám content pro fotku. Teďka záleží, jestli přijdeš o svoje věci nebo ne. Event. Myslím si, že jsi to nestih. Ne. Nestih, no. To víš. Berlina je, jelikož je to její ségra, nevím, no, jako... Nevím, co by to mohlo být, prostě ten duch mě má v píči. Tak nám dá aspoň freezing, nebo co bude, vole. Nevím. Seš, ty retarde. Teploměr nevezmu, takže se nekouknu. Tom Kumbale je 8, v garáži. Jo, no já jsem asi v píči, kámo, ale... Teprv jde. Už jde. Já jsem to trošku čoukl. Jde k tobě. Ten duch neví nic. Tak to byl asi oni, protože on jako nebyl jako rychlej, že... Hlavně byl furt vidět, jak píše Merlin. Takže to bude oni, ne? Mhm. Postranej duch, tady jenom nedává třetí důkaz. Nejenom, že tady ta mapa je prokletá tím, že mi to tady furt jakoby dropuje. Ne. On se prokletý tím, že jenom ten duch nechce dát ani že třetí důkaz. Pošahanec. A myslím, že takže jedeme. Jasně. To bude Goryo tak...
končím s tou hrou. Hele, včera. Potom co... vypadalo to, že to je Potter. Protože permanentně házel. Ne, nebyl. No. Byl to Mylake předtím. Byl to oni teda teď. Jsem spokojený za svým životem. Willow Street. Tak, okej. Okay. Akorát by to chtěl mít aktivnějšího moderátora, no. Ne, jakože se tady staví jednou za půl roku. Barček je to vyhroceno. Knížku, foťák. Že jsme s těma kartama ani jakoby nepohráli, no. Pojistky jsou když tak dole. Mm-hmm. Máme pořídit snímek ducha. Hello, duchu. Co nám dáš za prokletý předmět tentokrát? Pouču? Ne. Packa. Co si teď vzít? Tak já jdu tady hledat kost. Mezi tím. Já jdu zatím zapojnout pojistky. Ten duch si hraje, že na pojistky down prank, prostě jako víš co. To nemůže být Oja prostě. Tak to v tom, tak co tady? Otisk. Super. A kostičku tam asi nevidíš, co? Nevím, ale mám místnost. Zde tě podívám na začátku, že tam není, já rozsvítím. Když tak je to ta chodba. Já ještě projedu tuhle tu místnost, kdyby... Jo, mám tady kost. Je dole. Nice. Je v té druhé místnosti. Jako vzadu? Jo. Tady. Jenom knížku, tropnu teplo mě, Lukáš. Tak, potečku máme. Mám pocit, že teď hrábl na to, na pojistky. Netuším, já jsem nic neslyšel, upřímně. A jo. Ale když jsi luchej, tak jsi luchej. Já jsem luchej. Ty rád luchej, viď? Nebo často nevnímám. Nevidím žádný orby. Dík. Tak jo, Merlin, měj se a díky. Já bych se mohl říct, že budu natáčet videa na YouTube teda, no. Co ti... Už teda mohl říct, no. Co ti brání? Moje lenost to natočit a potom to zeditovat. To chápu. Já jsem editoval snad skoro měsíc video, nebo píš jako záznam z Devoura. Pokusím se, Merlina. Ale zároveň nemůžu nic moc líbit, no a jakože časově ani takhle moc není, no. Já jsem byl jednou u Merlina, na jsem tam jenom mrknout. Já jsem také koukal, jak mi to posílal předtím. Hele, IMF5, jo. Are you sure? Yes, I'm sure. Chci, to je pětka, že jo? No je to pětka. Kus. No jasně, ale to tě neznamená. Věř mi. Věř mi. Důvěřuj mi.
U čem je to profesionál? No, tak uvidíme. Tady mi ta týpka napsala, že ale nevím, jako, jestli mě to s ním bude bavit, záleží, no. S váma byla sranda. Ale našel jsem vás úplnou náhodou, GG, kámo. Nejseš vtipnej, prej. No já nejsem vtipnej, já mám takový suchý humor až. Tak já jsem jako víno, suchý, já nesedím všem. Můj humor je taky v píči, ale jako nejsem vtipnej. Freezing není zatím. Můžu dělat fotky, že jo? Mhm. Stopu a... Mám stopu a jet tu soul, ej kurva. No, jsem spokojený, tady si mi potom teď. Duchu dělá bu bu bu. Takže říkáš, že holky z tvýho porna tady už byly a byl jsem odsouzen. To si úplně nejsem, že jsi byl odsouzen, ale... Ten duch má 5 prstů. Škoda. A máme IMF 5, já jsem to kurva říkal, že to je IMF 5 a ty... Já ti jako nevěřím. No, jako nevěřím, no. A ti říkám, že takhle se IMF 5 prstů. Ty si znáš ty svoje duchy a já znám tu... Já znám evidence. No jo, neřekl bych, že znám duchy. No, to se stává. Hele, ty často... A docka tam byly. Super. Jdi to Goryo. Oni ty... duchové sami ani nevědí, jaký duch to je. Oni to fakt jako nevědí. No, když jsou... A jo, vlastně tak, podle to, jak nám jakoby... dávají evidence, vědět jako taky, jako si ty, jak se jako dokážu asi typnout, že jako určitě to asi teda neví, no. No prostě jsou úplně vypatlaný, ty duchové občas. A tak to, že je vypatlaný jako já, neznamená, že jsou jako vypatlaný. Taky máš foťák, co? Tak taky seš ready. No jo, čekám na event. Duchu bu bu bu, hodím ti kladivo, mostu. Ale má divný šroubováky. Tyhle ty dva úplně krajní bych zahodil. Kde se? Jaký ten se? Tady! No tyhle myslíš, ty ještě ty jako napravo? Nebo jako... Ty úplně nalevo. Jo, tak ty bych asi jako taky, asi jako by dropo, no. To jako ti je úplně kovnu. Helen Taylor. A hlavně nejsou izolovaný, takže pro mě na práci nejsou zrovna ideální, na elektrikařinu. By si dostal pecku mezi tím, co by se jenom toho vole dotkl. No ty se směješ, ale já jsem se vzal šroubováky, říkám se dobrý, jsou, vypadá to, že jsou izolovaný, nebyli. Ona haňky nebo ne? Ne. Máš fotku? Jo. Máme fotku, super. To já táži teď jenom ten krucifix, můžeme dát tu, kde se on tu spawnul. Mhm. Takže si asi dokážeš představit, jak to vypadalo, když jsem šel zašroubovat novej vypínač. A pak, bum. Bum nebylo, já jsem jenom řekl pár hezkých slovíček. Ty do píči, kudláv. Přesně. Něco takového, no. Plus, minus. No a ty tebe budeme jako stát jak jako dlouho. Já zasnu. Ať to je kratší. No takže nám chybí 4 fotky,
Jo, tady na konci se když tak můžeme schovat před nejhorším. Blbě, ale jo. Za ty popelnice. Mm-hmm. Mám kladivo. Jo, jebni ho s ním. Počkej, jo. Čekej. Ty to držíš hodně divně. Tobě neučili, fakt? Jak se drží kladivo. Počkej. Hoď to na zem. No víš, ono to je tak, jakoby, abych někoho umlátil, jakoby, au. To mě bolelo, až mi dopadl pod mojí hlavou. No. Mám. Jo, lopatou ho vezmeš. Ono to nevzít? Já spíš přemýšlím, jestli to je ředidlo, nebo jenom nějaký benzín. Ne, že bychom ho mohl taky použít. Hej, jak lopatu držím? Držím ji jak retard. Jo, hop. Aha, to se trošku nepovedlo. Nímá takhle, takhle co lopata nedrží. Tak víc co, někteří neumějí prostě použít, no, lopatu. A křehký balíčky ani vzít nemůžeš, to je škoda. Hele, ono to kladivo chtěl vrátit. Jo? Tak, díky. Chtěl se kámošit. Tak, mám pilku. Taky pěkně divně držíš. Je to tady ještě najdeme, další kladivo, spreje, ten na to jsi spreje, kamo, ty chceš jako sprejovat to. Oh, nůžky, izolovaný. Jo, jako štípačky, jo. No, já jsem spal krucák, takže teď ty krucáky musíme vynést nahoru, vem ten dě, vem ten stan a jdeme. Jasně. A mezi tě schodí v ruce. Tak budu mít popálenou ruku maximálně, jako to je, já myslím, že to je jedno. Budete mít popálený krucifix. Teď je otázka, jestli by to fungovalo. Tady tomu se říká vůbec kruci. Dobrý, no. Helen Taylor, come here. Ranuj. To je vůl. No mě se zabije. A, žiju. Je pryč. A jak na nás zavřel před tomu držkou? A já proč mi to, hoč mi toho nejde? No já ho radši odnesu dál. Víme, jak to hoří venku. To je taky pravda. Tak koho se můžeme jet? Dobrá. A novej teploměr. Novej teploměr. Hezký. Hele, tak jak mám 31 tisíc, to jde. Takže mě teď už chybí asi poslední věc, abych měl trojko, všechno trojko. Jo. Měl jenom potřebuji 20 litrů, no. Jako... A když si dám level up, tak jako budu brzo to, že jo. Další prestíž. Jako ta věc, že bych ti poslal prachy, tady není. Jako víš co, řekneš si, jo, tohle je můj oblíbený lovec. Tak asi mu pošlu nějaký pořádný donate. Já dám ready, aby si nebrečel. Jo, říkal jsem si, že ti to nějak trvá. Jsem trošku zapomněl, no. Ne, stává se. Dneska ještě žádnej scream alert, jo, to se divím. Kde tady jde vidět, že už prostě lidi do tebe nechtějí investovat svých tisíc bodíků. No jo.
Kdyby se rozhodla Terka, že to bude posílat v kuse, tak si vím, že by to bylo několik minut. Může porta není, zrcadlo taky není. V garáži vzadu Scratch, vepředu taky. Možná něčím hodil a někde možná nahoře. Zkusím proběhnout. Mám tu orb. Já se tam myslím, kde jsme byli předtím. A mám tu i hrací skřínku. A někdo se nám tady, že nám to pošle Terka. Takže už si to dostal scream, jo? Mhm. No vidíš, tak moc o tom si básnil, že ti Terka už poslala scream. No jasně. To je potřeba. Píše. Takže máme kouzrajšek, super. Tocka to můžou být, MP5 to být nemůžou, trafili taky ne. Dobrý, jo. Jo, Mimic by to ani být nemohl, takže dobrý. Takže vezmu dvě docka, až tak vem, kruceky tam máš, že jo? Krucák se tam asi bral, já jsem ho nebral. Ty jo, možná ještě něco taky můžu vzít, počkej, takže jsme spirit box teda, já beru foťák. Ještě beru sůl. No se můžeš, no. No, když Barča se řekla, že prostě s náma hrát nebude, tak prostě to tady někdo musí udělat za to, jako za ní, že jo? Jo. Mě zajímalo, kde je ta pojebaná kost. Kostičko. Kámo, jestli fakt ten drunk stream jako vyjde, že jako vyberu do peněz, tak si koupím prostě novou klávesnici. Šlápnul nám do soli, ale UVčko nám nedal. Tak UVčko by být ani jako nemůže, že jo? No já se radši vždycky kouknu. A jsi asi taky, že jako ti vynechává prostě D? Ne. Ne, tak to mám asi tady jenom já na svojí klávesnice. Smutný. Ono to jednou funguje, pak ne. Pak to funguje znova, pak ne. Ale mrkli se nějak po té kosti. Jo. Tam nahoře. To ani není. Dole je hiding spot, až tam úplně vzadu. Ne. Ne. Co je? Ona je na začátku. Kostička. Jo, ono tam byla v tom. On tam ležel u toho kuchyňský, ne u tý, jakoby linky. Mhm. Mám ghostwriting fotku. A hrací skřínku, jako super. Freezing to asi nevypadá, co? Nevypadá, když jsem tam byl. To je spirit box teda. To je dobrá kamera. Ale furt to můžou být docka, no. No tak jsem dal teda ty doc, že jo? Já kouknu, když tak z auta. Jo, hází tady jakoby věcma, no, ale i MP5 to být jakoby nemůže, jak by mě zajímalo, co to jako za ducha. Chce se kamarádit. Pochybuju. Máš dobrou sanitu. Jak jako dobrou? 57%. Hezky ti klesla. Mhm.
Ne, na Spiritbox mi jako neodpovídá, takže ne. Neodpovídá ani mě, ano. Vidím, že by to byla teda ty docka, no. Zasal jsem líp kameru. Trojka. Pěkně zasraný čočky máme. A poškrábaný. A jo. Mám fotku ducha. Myslím, že jsem ho nasral. Tak sorry, že jsem si udělal fotečku, ty vole. Tak pardon, že jsem si udělal fotku, teda že jsem si to dovolil já zrovna udělat fotku. Jo, fouká mi tady. Tak za... kamera nefunguje z nějakého důvodu. Ten orb tam furt je. UVčko nebylo, že jo? Neviděl jsem žádný UVčko, no. Ani by nemohlo být. No. A jak by to třeba jako nemohl být mimik, že jo? Asi ne, ale... Revenant Mertai. Super. Tak já jdu na... Parabolik. A zkusíme, jestli to není mařena. A ta dělá co? Paraboliku. To ti řve do něj. Ne, to je benčí. Prdele, skleróza. Jinak vyhodil pojistky. Já se tady koukám, jestli náhodou není teda ten ty docka. Teoreticky můžeme začít blikat, to je na mer. A pokud to bude hodně rychlá svině, nebude zpomalovat nic, ale třeba zrychlí ještě uvidí, tak víme, že to je Remnant. Plus mer, že má tu vlastnost, že může zasnout dvě světla hnedka vedle sebe. A já si skočím pro něco k snitku, jo. Už jde. No, jste ji provedlo. Revenant. A tak to je jako taky, ale rychleji, ne? Revenant ti jede sprint. Jak svině, jak mi o tobě zjistí. Což znamená třeba i, když používáš vysílačku, nebo mluvíš. Jakmile jsem použil vysílačku, i hned sprint dolů a nezastavil by se. Aha. A žiješ, ne? Jo, přišel jsem.
Dobrý, já dám to pak ještě poslední hru a pak už budu chillovat a odpočívat. To je hrozný. Ty mě tady necháš, jo? No, příští týden to bude, mám školu a to může pak stávat všechny, že jo? 30 třeba. Já stávám třeba v 8 do školy. Tak co můžeme jet? Jo. Já se to ještě naučím. To zjišťování duchů podle Huntu. Jednou. Jo, jednou. Bude to trvat dlouho, ale možná někdy. Příště. Také si myslím, někdy v příštím životě. Můžeme dát třeba ještě Tanglewood na rychlovku, že jo? OK. A já potom půjdu špinkat. Ježišmarja, spát můžeš jindej. Nemůžu. Že pak jsem nevyspalej. A jsem pak zlej. Hele, a jak častý, nebo jaká rare kvalita to je, když jsi zlej? No. Vzhledem k tomu, že jsem těch zákonce streamal SQS praxe na YouTube, a byl jsem tak toxický, že jsem to jakoby ani jako nemohl vydat ten jakoby záznam, tak to je jako hodně rare. Hele, deska, jak se můžu zeptat, kde má místnost. Jo, dobrá. Když tak schovky jsou v garáži. Já se pěnám, jsem to vzal tu fotku. What is your favorite room? A už tady hrabe. Goodbye. Až je living room. Takže tady ve skříně schovka, pak tady ještě v ty druhý. Mě by zajímalo, čemu je to Twitch Turbo, tyjo. Jaký Twitch Turbo? To máš videa bez reklam. Aha. Jako streamy. Ale jakoby streamery by taky z toho měl dostat nějaký prachy, jenže já nevím, kdo bys to kupoval, že jo. To se nám... Ork tady je. Jako pokud máš ten Prime, což se kopí lidi asi častějc, pokud koukaj na Amazon. No ty za úplně tak, ty za taky to jsou. Jo. Jak tam máme ta sun navíc, když tak. Tak. Ultrafialový nejsou. Že Kos by to ale chtěl najít teda. Okay, já rovnou zkusím Spirit Box. Jo. Jo, jo. Odpovídá. Takže od Peribo, takže Onryo Yokaimer. Taky nám, aby se ducha nenastal tím, jako s ním tam jakoby mluvíš, jo? Jo. Kouknem na sanitu. A tak Moroj proklíná, ne? No, ty seš taky pěkně vyšťavený. Jak si použil tu Ouija boardu. No, už nám tady zapadl to. Krucák. To je někde v garáži, bude kost. Nebude, okej. Okay. Co tady v kuchyni? Trojka. Petka nemůže být, trofej taky ne. Trocka může být psaní a teasing, dobrý. Může být jako zbátá ve sklepě.
Je to možný. Tam jsem vůbec nebyl. Já jo, že jo. Už by zas útočil. No není tu. Máš s sebou svůj meč. Jsem to fotil. Aha. Jo, ale vzalo to, já jsem to fotil při interakci. Nemám s sebou svůj meč. Co? Hunt? Asi jo. No je, já jsem teďka ho vyfotil. A hodil jsem po něm meč. Jo, dostal mečem. Nevyfotil jsi ho. Tešulej. To si až prdel. Tím, že jako byla sůl za ním, tak jako to vzalo sůl. Skvělý. Já si taky říkám. Ty vole. To je skvělý, no. Celkem geniální vlastnost, co? Máš konec. Jo, ty se zválal venku. No já jsem šel pro další krucák, že jo? Ty začal hunt. Já vezmu ještě svíčku. Víš, jak máš foťák? Foťák tam je, dropnutý u toho. Jo. A to je právě první šance, že tam tady poběžíme se jako schovačka, takže... Nestihl jsem. Ten foťák já tak mám už vyfocenýho. No, tak se sem mohl vzít. Foť! Nemám. Tady duch je taková. Debel. No jsi šel z kuchyně? To vypadalo. Jen čtyřka. Super. To je zase duch, který nám nedá prostě třetí důkaz. Jo, přesně tak. Ten duch je píčus. Jo, je píčus. On tě má rád. Ten už tě fakt jako miluje. Jo, a ty miluješ ten Scream Alert. Ten milují všichni. Mám dvojka, no. MF-ko. Kudin doc bych asi jako zasnul. Na hír, brat? Yes. On tady bych asi jako rozsvítil. Ještě bez spalovat jednou krucifix nejspíš. Teplota ale taky neklesá. AMF-ko to není.
Koreinoris, are you here? Where are you? Ne, hraj se s tou telkou. Proč? Protože to dělá nechutný zvuk. Tak tam zapni nějaký pořad. A on se neplatí. My máme fotku teda. Interakce. A mám tam fotku. Jakoby, když dáš přehled. To mi fotka, to mi fotka rucha. Hele, ten debel se neplatí za to. Pojď sem. On se zasek. Já jsem čekal, až se rozejde, že jo? Aby nás tady stejnak pak nenašel, ale už nemám meč. Akorát nemám rád ten model toho stíl, že týka toho nerad kouřím. Si zvykneš. Teď proč Marle nestreamuje na Twitchi? Nevím, tady to přijde lepší na tom, na Kiku. A já bych chtěl prostě čumět do vanu prostě na ty dot, jestli budou nebo ne. Mhm. Bude to asi lepší, no. A mě, že tam ta orb, ty vole. Ale bys jsi mohl tipnout ten, co to je jako za vypadí, jo. Já jo. Vtipe. Abych se tam musel trochu pročíst. Ale dělat tam s knížkou. Ne, nepsal, že ne? Ne. Ale já vezmu jednu knížku, tak ty vem tento, ten prostě tu nosu píčovinu. Jednu. Foťák. Na ten zvuk. Mhm. A já tam dám druhou knížku a když bude psát, tak to vlastně uslyšíme, že jo. Mhm. Já jsem Big Brain, jsem to mě vyhrál. Unreal. Hunt? Ne. Jo. Já jsem vzal s sebou svíčku místo matchsticku. To je pak blbý, no. Já jsem mu dropal skoro zprostřed dvířka to. svíčku. Takže můžeme jít, že to dá přízeň. Třeba moje poslední hra, teď budu chillovat. To je strašný. Kašle na to. Pojď rád. Nemůžu, umírám. A co bych pak dělal já, tyjo? Já tě budu psát do chatu. Jo, posílat scream alerty. Ha, něco takovýho. Tak a sbírat bodíky. Tak na to se jdu vychcat. A to se běž vychcát. To se náhodou neučornul, víš? Hej, tak já jdu. Tak, tak se zatím je. Měj se a... Jako příští týden to bude jako lepší, a teď už jsem prostě jako mrtvý. To doufám, že to bude lepší. Já jsem teďka zpátky.
Ale ty už to vidíš jenom asi ze záznamu, no. No. Tak zatím. Tak, čau. Čau. Epiku, 174 hodin na fazmě, jo, slušný. To jo, já nevím, kolik mám na fazmě, schválně se kouknem. Zvládnu, zavřu. To je hodně málo. 70, skoro 80 hodin, no. To je fakt nic, no. Jo, se tady akorát odpojím, ať mi tady nikdyž tak nezakřičíš. Jsi mi totiž zcela jasný. To je strašný, všichni na mě kašlou, Epic ten zdečilovat. A holky od něj, sporna, ty by neměli zájem hrát. Epic umírá, okej. A já tady akorát pustím hudbu. A jdu si rozdělat, jsou ty debilní nůžtičky. Vezmu tohle. Mě taky kašel, i když jsem byl moci. Já jsem se snažil, no, ale nemohl jsem, nešlo mi to. Jakože já jsem neudržel ani se... Nevydržel jsem ani u kompu. Jo, za ten týden jsem byl u kompu půl hodiny. Toť vše. Ani ne snad. Tak, asi rozdělám čokoládu. Tak si nesmíš lehnout, no, aby se tady neusnul. Jako chápu, trochu nudný stream u mě, ale to dost není důvod chrápat. Jo, dej si půjde něco k snědku. A pro co si jdeš? Co si dáš? Já tady mám Kinder vajíčka. A různý věci tady. Kitkatky. Prostě cukr. Tady zatím naklikám. Dáš si chlebíček, jo? Dej si, nebo jako chlebík. Dej si. Jako, jestli chceš cukr, tak si proto přijď. Jsi trochu daleko. Na můj vkus. A to dobře. Jo. Hnedka bude další level. Uvidíme, jestli se nám něco zavře. Nebo ne. Nemám moc cenu.
to nechám. Tak co mám všechno? Vypadá to, že jo. Parabolejk, vykuřovadlo, neboli matchstick. Epiku, to záleží na tobě, kdy budeš dělat vovko stream. já si nejsem jistý, že by mě to bavilo. Já jsem nikdy nepřičuchnul k právě vovku. Kde bereš tu jistotu, že budu hrát vovko? Já se tím moc jistý zrovna nejsem. Jo, taháš na pomoc Terku, jo? Tak vidíme, jestli to ještě nebude klesat někde líp. No, ona si myslí, že mě přemluví, jo, to je roztomilý. to je Terka, no hold. Jo, vidíš, nemůže, pere se s kocourem. No, uvidíme, jestli pak dáme mrtvolky a tělíčka. Protože ty jo, představa, že zase budu hrát sám, se mi nelíbí. Kočka pojede do kebabu, jo. To je zavřený. Ale Terko, buď v pohodě. Ty nemáš kočku, ty máš kocoura. Žere ze své kamarády, jo. Jo, kamarády, jo. Své mazlíčky. Aspoň je to naučí neprudit. A kde se ten debil? Bude dole, ne? To ještě projedu tu garáž. Což to má takovou neblahou věc. Když začínám v garáži, že to je většinou v garáži, ale tady to teďka nevypadá. Pravda, Epiku, že nikdy neví, co v tom je. No jo, tady to je. Tak je to debil, ten duch? Jaký miláček, pane bože? Ach jo, ty vaše debaty. Komasem ty. No, tak to byl jenom event předtím.
Mě třeba štve, když hrajem tu Fazmu. Když to jsou emoty, ty vole. Že prostě se ani tu hudbu pustit nemůžu. No, zase moc nepředal s tím MFkem. Ale vypadá, že bude freezing, fajn. Nazdár. Zas další event, ty vole. Co ukáže, že to je démon, ne? Že, no, počkej, co? To házelo hodně. Jokaj, myslím. Házel hodně eventy, ale to si nejsem jist. Jo, a podle tohohle bys to měl pětku, taky. Co to jsi říkal? Když na té kameře je hodně velký hovno vidět. Už nemám místo? Mám, tak to vem. Z nuly na pětku a pak dlouze pětka, jo. Pak zas nula. Já se ještě rozsvítím. Píšeš, děkuju. Co děláš, ty debente? Trojka. A to je málo furt. Tak. Kecání se mu asi moc nelíbí. Já se schválně kouknu, jaký dement hází furt eventy. Jinak máme psaní. Proč to... Před 12 minutama taky, jo, to ani nevím, co spouštěl. Orb. Já se schválně kouknu na ty alerty. No alerty, ty vole. Hlavně koukejte na ty, jestli nebudou docka. Pak zkontroluj, jestli vůbec můžou být. Jo, to spouštěl, když jsem byl pryč, jo. Můžou být doc. MFko ne. UVčko taky ne, mrazivý je Revenant. Jasně. Kde máme napsaný Revenant? Jsem slepej, tady. Co je to třetí? Taj. Doufám, že koukáte, protože já ne. Ty tak, vy taky ne, no, tak to je super. To se mu moc nelíbilo. A ještě jaký jsou úkoly. Jo, ten parabolik. Třeba časem. Jo, jo, Terko, hovno, slyším.
Kokot. Tak ještě zkusím Spirit Box. Nope. Vždycky se můžu přenést, ne, to je zbytečný. Fotografa nemám, aby mi fotil, takže to je asi jedno. Takže to je zase dement, který mi nedá poslední evidenci, jo. To je dement. Hele, Ouija board, to vypadá. A nic jsem nekoukal, to je pravda. Jak mám sanity? Moc. No asi si dáme... už odpočítává. Tak, Revena to není. Takže Mera Thai. Spirit Box docka. Ach jo. Tak co si vím, co si můžeme říct o duš, o těch typech duchů. Mér. Větší šance na útok ve tmě, to je jasný.
Takže blikání může enrage note. Ataj. Rychlej. Jo, dík. Aspoň se projevila Mařena, jestli to je ona. A tady ten je rychlej, s tím, že jak je starý, tak zpomaluje. To je šule mě oběh. Viděl mě. Dead. Jo, ještě musím za... ještě musím... zapracovat, no, na těch. Tady to bylo, ok. Tak, to jsem tam... se s ním sral asi hodně dlouho. Protože už byl pomalej. Fajn. Ach jo, epiku, nechce se ti hrát. Asi na co. Jo, takže dole. GOV mám dát, jo, to je jako co, nechtěl jsem napsat Vovko, a já jsem si nevzal se světlo do prdele. Jo, God of War, no. To by asi dopadalo taky blbě dneska. Ale jako teoreticky se může dát. Přece jenom stejně to nikoho nezajímá. Jako tyhle ty streamy, takže jako proč ne, no. Kostička. Čau čau, vítej. Díky za flow. Já se tady teďka snažím vyhledat, v jaký místnosti ten zmetek je. Uvidíme, co to je, no, za ducha. A žeby hází tady. Moc teplo. Tady taky žádný předmět. V garáži jsem ještě nebyl. Jo, on to je tady přímo. OK. Jmenu dvojku, to je nic. Pětka, no, hodný och. A to rovnou vypnu. Koukneme se na předměty. Zrcadlo, to už teď nepotřebuju.
Tak, kameru. A potom nahřufaním tu knížku, ať to máme trochu propojenější. Zapnu na mikinu, ty vole, nebo vyvětrat. Z toho tady jsem se trochu zapotil. Se potíš furt, no co tam neléš. Jo, většině tam zase tam hrabe na dveře, no. Normálně když odejdu, blbec. Má debilní načasování, hold. A začneme se ještě mluvit latinsky, ne, když máme ten krucifix. Demen zase neodpovídá, okej. Okay. Já vím, že jsem říkal, že jsem spocený, nebo jako, že mi je teplo. Ale sprchu si tady teďka nebudu dávat, jako, promiň, ale... Já nedělám tenhle ten content. Promiň, hochu. Takže na UVčku to nevypadá zatím. Škoda. Ani orby nemáme. Pokud ten demet nestihnu změnit místnost, samozřejmě. No, to zjistíme. A jdem tam se svíčkou. To vezmeme dál. No, asi. Základní věc jako je matchstick. A jdeme na to. Teda, když se vezme, to taková náhodička, že hraje s nějakým dětskem. A díky tomu vznikne matchstick. Píšeš, děkuju ti, autogramem. Ukáž, píšeš jako prase? No, ne? Docela čitelný. Aspoň někdo to přečte. To není jak já. EMFko a psaní ducha. Spirit, chat, mining, ok. Jako máme teplotu. No jasně, ten dement to změnil. Já si tak rozumím, co ten zaplovač. A jdem zjistit, v jaký místnosti se teď nachází. Jdeme Childeru, ne? Nebo kuchyň. Ten, tímhle s tím směrem. Prase šel do koupelny. No tak vezmi to. No jo. Ukáž, jako to mi teplotu. Ne, hodím to do vany. Ani tam se netrefím, ty vole. Srm na to. Nepříjemný, 4 stupně na spaní. Dík, ale... Já nejsem fotograf. A když mi hneš dveřma, tak budu rád. A já to spíš přemístím sem zvenčí. Nemám se koukat na otisky, jo. Proč ne?
protože žádný neděláš, blbče. Ta čelovka, jak tady prostě jen tak poletuje, to je vtipný. Jo, pár věcí by teda měli upravit. Buď teda dát stíny všemu, jakože na postavě, anebo něco s tím udělat. Jo, nebo dát pryč ten stín, protože to je otravný. Já pak akorát zkouknu orby, ještě zevnitř. A koukám na teplotu. Za neaktivní duch. No tak otisky máme jasný, že nejsou. Protože to je dement. Ťuk, ťuk. Orbe taky ne, pokud zase nezměnil debil místnost. Ne, ale je to nula. Teď je otázka, jestli to brát nebo nebrat jako freezing. No, aspoň by mi nebylo teplo, že? Uvečko nemáme, ani by asi nemohlo být. Brazivý jo, docka vůbec, orby jaky na spirit box. No jak zkusíme ještě jeden spirit box. Stejně jak ten demet neodpoví jo, ale... A jo, freezing, nazdar. Šejde. Byl se odhalen. Seru tě na všechno ostatní. Jo. Fotografky, fotografku tady nemám. Ani fotografa. Takže máš smůlu. Během útoku, ale to bych zase musel stavovat sanitu. Seru na tě. Jsou lepší duchové, u kterých dělá ten hunt, než je tohle. Jo, nová úroveň. A prachy. Tak, já se akorát jsem na mikinu. Takže když mi pošlete nějaký ten scream alert, tak máte smůlu. Já to teďka neuslyším. Ach. Na čemu se ty se tlemíš? Ignoruješ, nemluvíš pak se mnou? A teď komunikuješ, že ty tam něco žereš. Tak dobrou chuť. Jo, akorát teda jsme měli epiku předtím napsat ty holčiny o Nick, abych věděl, kdyby něco. Ne, že by to bylo potřeba, jo. Mě stejně nikdo nenapíše, ale... Zkusit to musím. Senzor pohybu, mečty, KMF-ko, no, tak pohoda. Pojistky, dole, fajn. Jo, jsou dneska tady. Co nefíluje? Tak je dobrá otázka, kdo nefíluje. No jo, krásná teplota. Tak uvidíme, až se začne ohřívat barák. A zase mu chodí sám mevkem. Tak je to debil nebo jo? Thank you.
Pane Nataje, ne, tyjo. Chce mi prostě vyplýt pojistky. Jo, ne, kolem čtvrtý přišla, jo. No to hází furt nahoře. Čau, čau Natko. A kde házíš ty hovado? No ale furt strašně nízká teplota, ty vole. Tady rovnou vezmu klíče. Nebo jsi úplně nahoře. No vidíš, Natko. Proč to děláš? Zas ulejváš doma, jo? No asi půjdem nahoru. Ale to jenom projedu. Ať aspoň tak nějak vím. Ale vypadá to na chladnýho prasáka, no. A proč bych měl bejt doma? Nebo nebejt doma? Proč myslíš, že jsem byl doma, nebo nebyl doma? Jo, je to tady nahoře, teďka zjistit, kde. Bude někde na druhé straně. Jo. Hele, svítíš nám tady, hochu, jo. Tak já si škrtám. To víš, já se ulejvám. Já se můžu ulejvat. Ještě projdu MFkem. Ale pá to, že tady. No jo. A rovnou freezing. Já jsem dobrý. No, freezing jsem chtěl. Tak, máme tam další věci. Já zase nevidím ten... Dobrý. To je strašný, furt se někdo ulejvá tady. Spršku si nám pustil. Taky se mám podle tebe umejt. Tak někde jde, dobře, já ti to nám nechám. Tady je teplovněr. Jo, furt je tady. Kašele rýmu, no, tak to mám taky. No a většinou taky. Jako Terko, já se ulívám jenom, když je to potřeba. A na ty kokocký praxi jim seru. Kretenismus na entou. Hala, zrcadlo. A dement, který vyhodil pojistky. A tam hnedka půjdu, prosím tě. Neboj se, kamaráde. Pětka, krása, děkuju ti, zlato. Fuj, ty vole, mrtvole říká zlato, to není moc hezký. Tak teď čete mi řekněte,
Deogen. Ten. Shay to má, nebo kdo to má, tu teplotu? Já s mojí sklerózou nevím teď. A krásná. Samozřejmě, to musíš po každý, ne? A co můžeme ještě mít? Jasně. Psaní, docka. Orbeny budou. Já si taky myslím, že to bude šejt, ale já se radši kouknu, jestli to je... Já se musím vždycky kouknout, jestli myslím to samý, co říkám. Jo, ty tenhle ten. To je ten, ne s teplotou, ale ten, co nemůže měnit místnost. To se taky dá otestovat. Jasně, ale já jsem myslel něco jiného. On nemá co. Ty vole, Vovko. Já si fakt nemyslím, že by mě to bavilo. No. Já si myslím. Jako ten shade by to mohl být, protože... Zatím nezměnil místnost, ale to určitě byl ty svině dvojčata. Ban. A máš to. Tak jdeme na Spirit Box. A já už si sebou vezmu své lovecký pomůcky. A neb meč. A lid padaj, dám tady spousta orbů. Nezměnil místnost, no. A neměl by útočit, dokud tady jsem. Jo, dobrý, můžu to překliknout rychle. No, děkuju ti, zlatíčko. Fuj, mrtvolka, ještě jí dá takhle pusu, ne? Ale nem. Taková ta rozpadlá držka. Já jsem říkal, že to jsou dvojčata. Já se vynímal často. Senzor můžu splnit jednoduše během útoku. Ve taky teoreticky šlo, ale jak já úplně vidím, že ta svině mi stejně zajebe, jak... A fotit ti tady nikde nebudu. Máš tady schovku? Máš tady. Tak, ale potřebuji jenom jedno dvojče, který tím projde, protože to druhý nechodí. Nechodí ani solí nic, no. Takže nám teďka stačí počkat chvíli. A já možná vezmu ten foťák a všechno to tady obejdu a vyfotím. Ať máme aspoň nějaký jako goodies z toho. Zrcadlo, kost byla dole. Držu bo. Tak, teď to bude trochu na nic, ale já se skočím pro další meč. Když se trefím do dveří. No jo. Krásná dvojitá aktivitka. Bum, bum, bum. Bum.
Já spíš nechám zasnout to. Hotovo, jdu vyfocený, já se tady nechám svítit a počkáme. Jej. Takže jako, ty jdeš hrát, Vavko, místo toho, aby si hrál se mnou, jo? Ty vole. To je hodně skafnutý. A hlavně nevím, kolik mám sanity. No, myslím si, že to bude chvíli trvat, no. Netuším, kolik mám sanity. Krásný duch. Ale tolik fotek dělat nebudu, no tím seru. To jsi vyhodil za spojistky kreténe. Jasně. Zatím budu koukat z okna. Padají nám orby. Event. A spíš hodím na druhou stranu. Já něco vidím. Tak počkáme. Kytarový bůh. Jasně. Splněno. No nic, tak co, dáme mrtvolky. Dáme, nedáme, jednička nebo dvojka. Ano, dáme, jednička, dvojka, ne, nedáme. Mercury Assistant. Teďka stejně jak nikdo nenapíše. Ty vole, Vovko, ne. Jsi blázen. Než bych to stáhnul, než bych to nastavil, tak to dneska nezahrám, jen. Bože. Dělej pusinko, no ty seš ale sladký, no ty seš sladký. Víš, ty jsme to nějak posílal.
Já, prosím tě, když ty vole to dopadne. Ještě, ale to už jsem moc vysoko, ne? Jo, tady. Stojím akorát na druhou. Tak, kde pak to máme? Registraci akorát. Mini klient chcete, jo. Ježiš, co když nechci? jsem tam jasně. Tak jo, plocha. Máme to otevřít. Jo, asi akorát tady budu muset otevřít. Mám tak. Ach jo, proč já? Teď je otázka, jak se to stálo tady. Extrahovat zde. Ježiš, se to hodilo všechno do toho. Na plochu. Takže to akorát přesunu. Zkontroluji, že tam jsou všechny. Ještě data a WTF, OK. A ještě musím vytvořit, že jo, ten účet. Ach jo, proč já? Co jsem komu udělal? Co jsem provedl? Já Vovko nikdy nehrál, nikdy mi to netáhlo. Ach jo. Kam to akorát přepnu? Bože, proč já? Já musím hudbu, ať to je aspoň něco hraje, protože to ticho je. No, mně to je jasný, že ji nutíš rád.